Ahoj. Dima, dobře, tak začneme. Začněte podle sebe. Jo. Co pak problém? No, to je nudlová a já to studoval s rajskou, takže... Ale nic, dobrý, v pohodě, to je v pohodě. Nudlová, jo. Víte, to zní fajn, ale text je polévka. A co jsem řekl? Nudlová. A v čem je rozdíl? Jasně, jo. Hotovo? Tak akce. Nudlová. Dobře, tak ještě jednou. Dobře. Polévka. Teda nudlová. Ne, polévka. To snad ne! Víte co, takhle jen ztrácíme čas. To ne, já to zkusím ještě jednou, hele. Nudlová. Sakra. Ahoj. Ahoj. Hele, mrzí mě, že ten konkurs nevyšel. No jasně. Ne, vážně, já cítím se blbě, Joey. Podívej se, Rossi, to opravdu nemusíš. Nemůžeš za to, že jsem to zvoral. To jsem herec, když neřeknu ani nudlová.